Já se těším hrozně, protože já si myslím, že je hrozně důležitý, že i v těch podmínkách, v kterých se bude hrát, to znamená bez diváků a plno restrikcí, tak prostě je strašně důležitý, aby fotbal ukázal, že je tady, a jsme šťastní, že vlastně po té dlouhé pauze konečně to začíná. Doufám, že i druhá sada testů dopadne dobře pro všechny týmy a že se hrát bude. Minimálně ze začátku to bude pro ty týmy jiný. I první kolo Bundesligy ukázalo, že vlastně jak po té dlouhé pauze, tak samozřejmě to emoční nastavení těch hráčů je trošičku jiný, ale pro všechny to je stejný, takže samozřejmě jiný to bude a uspěje ten, který si s tím nejlíp vypořádá. Prostě je úplně jedno, jestli na ty stadiony chodí méně nebo více diváků, je to prostě jiný. A ta zkušenost minimálně v těch prvních dvou, třech zápasech bude hrozně důležitá, jak kdo vlastně dokáže tu svoji vnitřní motivaci najít a ukázat to nejlepší, co v něm je. Já samozřejmě s tím, jakým způsobem kluci pracují, tak jsem spokojený, protože to mužstvo je správně nastavený. S čím se potýkáme dlouhodobě, tak je to, aby jsme vlastně to, co hráči umí, vlastně dokázali opakovaně dostávat do těch zápasů. Prostě ty kluci se chtějí ukázat a vnímají to, že i teď prostě to je jakoby jediná možnost. Třeba my jsme první tři kola v televizi, tak je to prostě obrovská příležitost vlastně se zviditelnit. Jo. Takže ty kluci byli natěšený. Já, když jsem viděl první trénink, když jsme se po dlouhé době sešli, tak prostě tam byla čirá radost.